Čau čau lidi, zdraví vás. Počkejte. Čau čau lidi, zdraví vás. Sedla byla knedla jedla. Ender Cookie 007. A my tady máme další díl čarovného Minecraftu. Takže se pustíme do toho. Tady tenhle díl bude o šlechtění koní a další vám napíšu do komentáře. A napište, co byste chtěli dělat v dalších dílech. Takže F5 a my jdeme se vyspat. Tak, jsme vyspaní. Tak, jdeme. Jo, já se podívám, jestli mám pumpkin. Jo, že nemám pumpkin, tak to nevadí. Nějak to provedem. Takže, jo, pumpkin, jdeme tady dolů ukrást. Jestli tady bude. Tady mám krumpáče a pumpkin tady není. Takže já už ty koně mám, nemám je vyšlechtěný, jeden pár, ale ten není moc důležitý. Hlavní je, no a není to tady. A sakra, musíme jít do chaty to vzít. Mohl jsem si toto, že na to chystat. A to je tady ten robůtek. Nic z něho nevypadlo. Škoda. Ale co nadělám. Tak. Takže já se podívám. Jo, tam je tady 7. Tak to bude pro začátek stačit. My si tady v tom čarovném módu se můžou udělat i lítající koně, ale my si uděláme to jenom z poloviny. Protože já ještě nemám, jsem ještě nenašel Endermana, abych ho zabila, vypadlo mi to, takže ho ještě nemám. Takže to se omlouvám, ale takže musím pak ještě vzít taky esence, ještě musím vzít. Dobrý. Tak a teďka si, jo, nemám pro vás okno, takže ještě do hradu. Nebo vlastně jo, no. Bohužel pro provázek si budu muset zajít ještě, pardon, ale bude to muset tak být. A musím si vzít jeden nebo dva provázky, vezmu si dva. Abych mohl jako, a tohle nepotřebuji, takže to sram se. Tak. Zase ty dveře, já se z toho zblázním. Stejně kdybych měl server, tak toho hráče to nezadrží. Stejně ty dveře rozkopá, ale zombíka to zadrží. Takže já si budu muset, ty nepůjdeš nikam, takže si budu muset tady toho na provázek a tamto na provázek, takže jdeme kluci, zavřu dveře, oni se oni se umějí portovat. Že jeden už tady
Není. Dobře, takže jeden tady je. Tady toho natlačím dovnitř. Co plním? Ještě ten jeden. Tak, a kde je? Kde jsi, koníku? Já jsem tě strašně dlouho hledal. On se pohledal asi někam jinam. Dělaj creepera. A je to v prščicích. A je to v prščicích. Protože když nemáme bílýho koně, tak to nejde. Se podívám, jestli to tady ještě nějaký není. No to mě teda štve. Mě teda hodně štve. Jestli nebyl neviditelný. Se mi nezdá. To je fakt na nic. To je prostě... Kůň, který je blbej, prostě. No super, a mám jenom tady toho hnědýho koně. Se ještě tady podívám, tady po tom okolí. Se ještě tady, jestli tady není. A to je fakt jako... Jestli není tady s těma krávama. A nic tady není. Mě zale skravička. No a jako to já se ještě podívám, jestli se neportnou do hradu. A tomu teda nevěřím, jako proč. Rovno náš nejlepší koníček. Ten bílej. Uf. Tam není koníček. Tak bohužel. Dámy a pánové, ale už jsem ho měl připravenýho. Mě dal takovou práci ho hledat. A nakonec... Tady není. To není dobrý. Co budu teďka dělat s těma koněma? Jako, potřebuju bílýho a to jako... To jako potřebuji hodně. Kam se portal, to mu to nevěř. Jestli nešel do portálu, to je taky možné, tak já se tak podívám. Aby mě zase nezabili, ale ty neptopi, že já kašmát. Když tak si dám pís. No a je tady, vidíte, jak jsem chytrý, no a jdu do portálu, že se portu s ním. Ještě že tak, tak pojď sem, koníku. Kde seš? On snad v tom portálu zůstal. Jsou koněvé, to je fakt jako hrozný. No, slyším tady řechtání nějaký, no tady je. Že nejdřív portnu tebe, kamaráde. Tak, pojď se mnou. Ne, já jsem ho vystrčil, takže si ho vezmu na provázek. Ne. Sem a vezmu tě takhle, tě tam dostrkám. Počkám, až se portne. No a neportne, že? Ty blbečku. No, pojď. A zase ty netopíře, že? Ježíši Maria, to je fakt. Ten netopíře se mnou portl normálně.
No a Kun tam zůstal zase, že? Ach, já si musím vypnout, dámy a pánové, tohle. Abych to koně tam dostal. Už mám taky hlad, jako. 4 tam, a ještě tady mě to zabíjí, že? A jo, no už vím, proč mě to zabilo tam. Já se tam vrátím pro věci a šlechtění koní nebude. Takže dámy a pánové, šlechtění koní nebude, protože tam byl gast. A byly tam ještě ty netopíři, na mě začali útočit. Takže bohužel šlechtění vážně nebude. Protože já jsem si to dal na normál a pak mě zabili. Takže já si tam jdu pozbírat ty věci. Ještě, že mě nezničili portál, jinak bych už byl vážně. Ten kůň je tady. Ne, pojď, pojď. Ne, ne. Asi koníček. Nevím, jestli mě úplně nezničili brněnky. To je tady ten horse. Ach, jo, to je zplánený to. Tak pojď horse. No a hlavně, že brnění mám nikde. Víte kde? Já se podívám, kolik je 12 minut, no, tak to je silný kafe, ještě že jsem se podíval, takže bohužel šlechtění koní nebude. Jak to ubíhá, no, takže já se s váma loučím, nezbývá mi nic jiného, takže já se rozloučím tady s váma před hradem, takže čau čau a uvidíme se zkrátka u dalšího videa z čarovného Minecraftu, takže čau.